Něco je zvláštní na tom, jak potřebuješ být viděna, ona zveřejní fotku. A nejde o tu fotku. Jde o to, kolikrát se vrací zkontrolovat, kdo ji viděl, kdo ji olajkoval, kdo nereagoval. Je v tom neklid, který si skoro nikdo nepřizná, protože navenek to vypadá jako sebevědomí, péče o vzhled, přítomnost. Ale já si všímám, že v mnoha případech to není ono. Je to tichá závislost, na tom být viděna. A když není, nálada se změní, den stěžkne, hlava začne vytvářet příběhy. Ignorují mě. Já ztrácím hodnotu. Něco je se mnou špatně. Jenže tomu skoro nikdo nedá pravé jméno. Říká se tomu nejistota, říká se tomu fáze, někdy dokonce normální věc dnešní doby. Ale existuje bod, kdy to přestává být jen nejistota a začne se z toho stávat identita postavená na pohledu ostatních. A tady přichází něco, co lidé neradi slyší. Největší chyba, kterou u lidí vidím, je víra, že narcismus je jen arogance. Není. Podle mě, moderní narcismus je mnohem nenápadnější. Neobjevuje se jen u těch, kdo si myslí, že jsou lepší než ostatní. Objevuje se u těch, kteří nedokážou existovat bez neustálého potvrzení. A to je častější, než se zdá. Hlavně u žen, které se od malička učily, že být viděna je skoro totéž jako mít hodnotu. Nechceš být milována, chceš být potvrzena. Je zvláštní, kolik lidí říká, že chce lásku, ale to, co skutečně hledají, je něco jiného. Reakce, pozornost, potvrzení. Protože skutečná láska není neustálá, nepřichází pořád, neodpovídá vždy správně, nestaví tě do středu každého okamžiku a to je nepříjemné. Ale potvrzení? To je rychlé, předvídatelné, návykové. Stačí jeden pohled, jedna zpráva, jedno líbí se mi. A najednou úleva. Všímám si, že mnoho lidí není závislých na druhých, jsou závislí na pocitu, že si je někdo vybral. A to mění všechno. Protože když tohle potřebuješ, začneš se, aniž by sis to uvědomila, přizpůsobovat. Ne proto, abys byla sama sebou, ale proto, abys zůstala žádoucí. A tady je bod, který si skoro nikdo nechce přiznat. Čím víc závisíš na potvrzení, tím méně svobody máš být skutečná. Začneš upravovat, kdo jsi, zjemňovat, co cítíš, skrývat to, co by mohlo někoho odradit. To všechno výměnou za další dávku schválení. Podle mě tohle není láska. Je to emocionální vyjednávání. A cena si ty sama. Za tou jistotou je tichý strach navenek, to vypadá jako jistota. Ona ví, co chce, umí se prezentovat, působí silně, lidé se na ní dívají a říkají, ona má všechno pod kontrolou. Ale tohle je jen část pravdy, protože existuje něco, co se neukazuje. Strach, že bez toho obrazu nezůstane nic. Strach z toho, že když přestane být obdivovaná, přestane být důležitá. E aki, e onde muita gente se engana. Myslí si, že narcismus je přebytek sebevědomí. Já to vidím jinak. Je to obrana. Křehká konstrukce, postavená proti pocitu vnitřní prázdnoty. Protože když je člověk opravdu v kontaktu s tím, kým je, nepotřebuje neustálé potvrzení. Nepotřebuje být pořád viděn. Nepotřebuje vyhrávat pozornost v každé místnosti. Ale když ten kontakt chybí, začneš to nahrazovat. Obrazem, výkonem, kontrolou toho, jak tě ostatní vnímají. A tady je ten problém. Čím víc investuješ do toho obrazu, tím víc se odpojuješ od sebe. A jednoho dne zůstaneš sama se sebou. A nebudeš vědět, kdo vlastně jsi bez toho všeho. To je ten strach, o kterém se nemluví. Ne strach z toho, že nejsi dost, ale strach z toho, že bez pozornosti možná nejsi nikdo. Problém není v tom, že si myslíš, že jsi víc, ale že nevíš, kdo jsi bez potlesku. Mnoho lidí si myslí, že narcismus znamená myslet si, že jsi víc než ostatní. Upřímně, to je ta nejpovrchnější část, protože skutečný problém je jiný. Kdo jsi? Když se nikdo nedívá. Ne když jsi obdivovaná. Ne když jsi chtěná. Ne když jsi vybraná. Ale když je ticho. Žádné reakce. Žádná pozornost.
žádné potvrzení. To je moment, kterému se většina lidí vyhýbá, protože tam se neudrží žádná role, žádný obraz, žádná verze tebe, kterou si vytvořila pro ostatní, jen ty. A často prázdno. Na mojí zkušenosti je nejtvrdší uvědomění tohle. Pokud potřebuješ publikum, abys cítila, že existuješ, pak si nikdy nevytvořila pevný vztah sama k sobě. A bez toho budeš pořád hledat venku to, co se mělo postavit uvnitř. A to je vyčerpávající, protože svět nikdy nedává dost, nikdy dost rychle, nikdy dost dlouho. A tak běžíš dál, více obrazu, více snahy, více kontroly. A přitom se čím dál víc ztrácíš. Tohle není o tom, že jsi špatná, ale je to o tom, že jsi se naučila existovat způsobem, který tě postupně odřezává od tebe samotné. Nikdo se nezmění, dokud je odměňován za to, že předstírá, je těžké si to přiznat, protože tenhle způsob funguje. Dostáváš pozornost, dostáváš reakce, dostáváš potvrzení. Tak proč bys to měnila? To je otázka, kterou si skoro nikdo nepoloží upřímně, protože změna nezačíná bolestí, začíná ztrátou výhod. Dokud ti tenhle obraz něco dává, budeš se ho držet. I když tě vyčerpává, i když tě vzdaluje od sebe, i když víš, že to není celé pravda. Na mojí zkušenosti, lidé se nezačnou měnit, když trpí. Začnou se měnit, když už nedokážou dál snášet to, kým se stali. To je jiný druh bolesti, tižší, hloubější. Nejde ji přehlušit dalším obdivem. A tady přichází jediná skutečná otázka. Co z tebe zůstane, když přestaneš hrát tu verzi sebe, kterou se ostatním líbí sledovat? Ne zítra. Ne, až budeš připravená. Dnes. Zkus jeden malý krok. Něco nepublikuj. Něco nevysvětluj. Něco neupravuj, aby to bylo přijatelnější. A vydrž ten pocit. Bez útěku. Protože možná poprvé nebudeš viděna, ale budeš blíž sama sobě.